Ahoj děti, strana označená š1 je zakončena pátým cvičením, které vy dokážete vyřešit samostatně. Takže jako tradičně, prosím přečíst zadání, přerušit video a tak dále, vyřešit a vrátit se. Přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Výborně, připomenu zadání, říkej, přečti a označ, čili dej do oválu. Tak řekneme si, co je na prvním obrázku, šachy, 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 ša. To máme tady, motýl ma přiletěl ke kytičce A. Šípy, ne šípy, ale šípy, aha, tady ší, šípy. Ší, šála, šála, šá, to je tady. Šeřík, šeřík, še, to je tady. Tak to je moje řešení, ještě se podíváme na tohle řešení. Šachy, ša, ší, ší, šála, šá šeřík, še. Výborně, tak to jsme zvládli. No a jdeme na další cvičení, tentokrát interaktivní, poslouchejte. Kukačka. Slovo jste slyšeli od kolegy a kterou slabikou začíná. Kukačka, ku. Šála. Šála, Šá. Datel. Datel. Da. Šípy. Ší. Jako šípy. Káva. K. Ká. Bylo tam slovo káva. Nevěsta. Ne, jako nevěsta. Výborně. A další cvičení. Teďka mi prosím, diktujte písmena, a já přečtu první slabiku slova, které patří k tomuto obrázku. Teď neslyším, jestli je to řečeno krátce nebo dlouze. Mhm. Ša, šachy. Pořádně. Ano, ší, jako šípy. Šála, šá. Hm, neslyším. Hm. Še šeřík, tak to jsme si připomněli to základní cvičení. Kolo, ko. Ku, jako kuře. No, a teď jsem zvědavý. Není to kos. Datel da. Ne koruna, ale desetí koruna, d. De. Mhm. Zámek za. Zá. Výborně. Takže jsme zvládli i toto poslední cvičení na straně označené Š1.